Gymnázium Jiřího Ortena v Kutné Hoře. To je moderní střední škola umístěná v klidné vilové čtvrti nedaleko chrámu svaté Barbory. Díky výborné dopravní dostupnosti ji navštěvuje 500 studentů nejen z Kutné Hory, ale i z Čáslavy, Kolína, Zruče nad Sázavou nebo z Chvaletic. Čtyřleté studium si vybírají absolventi základních škol a osmileté gymnázium je pak vhodné pro děti, které právě ukončily pátý ročník základní školy. Za námi je budova gymnázia Jiřího Ortena, byla postavena v druhé polovině 90. let. Jsme školou státní, zřizovatel je Mistrovský kraj, děti neplatí žádné školné. Je to škola všeobecně vzdělávací, připravena na všechny typy vysokých škol. Digitální iPady místo učebnic, elektronické poznámky nahrazující papírové sešity a odevzdávání domácích úkolů přes internet. Tak vypadá výuka třeba studentů Primy. Baví nejen je, ale i profesorský sbor. iPad využívají v hodině, ale i doma. Můžou ho využít třeba i během exkurzí. iPad v podstatě plně zastane fotoaparát, videokameru, takže okamžitě můžou zpracovat informace, poslat zprávu, publikovat na webu, ještě než dorazí třeba z exkurze domů. Jsem za to strašně ráda, protože já na tom jsem jako docela často a ráda tam vyhledávám ty informace. A přijde mi ta hodina mnohem zábavnější, než jako to hledat v učebnici. Každý předmět se na tom dá využít, samozřejmě některé více, některé méně, hlavně chemie, fyzika, biologie, jsou na tom různé aplikace, jako stavba těla a ve 3D modelech, takže si člověk může podrobně prohlédnout všechny ty části těla a všechny věci, co potřebuje dopodrobna. Dneska je moderní, že si všechno žáci najdou na internetu, ale nám ta technologie má sloužit jako prostředek získání vědomostního základu a to chceme vést učitele k tomu, aby ty základy předávali takzvaným, říkáme, činnostním vyučováním. V praxi to znamená, co má být viděno, nechtě viděno, na co se má sáhnout, nechci ty děti na to sáhnout. Máme se učit čtením, tak ať to je čtení s porozuměním, učení problému, nech ty žáci ty problémy řeší. Mně se na gymnáziu Jiřího Ortena líbí moc, protože škola mi vyšla absolutně maximálně vstříc, prostě v individuálním plánu a ve všem. Ta škola vlastně umožňuje vycestovat do zahraničí, v podstatě neustále, tady nějaká možnost. Pro mě to znamenalo Čínu, Maďarsko, dvakrát Německo a Francii. Naše škola nabízí 3 zaměření ve čtvrtém ročníku, 3 bloky. Humanitní blok, přírodovědný a matematicko-fyzikální. Já jsem si vybral blok humanitní, kterému se říká společenskovědní blok a připravil mě na studium na Fakultu sociálních věd na Univerzitu Karlovu. Chtěl bych se stát žurnalistou. Multimediální učebny, laboratoře, terária z plazy, zimní botanická zahrada, která simuluje pro výuku biologie a zeměpisu, prostředí tropů a subtropů, ale také posilovna či horolezecká stěna. Takto rozmanitým prostředím se může pochlubit málo která střední škola. Jsme velice rádi, že tu horolezeckou stěnu tady máme, lezeme minimálně 2x týdně. Máme zde kroužek, studenti mají přístup téměř kdykoliv k horolezecké stěně. Výuka v Kutnohorském gymnáziu probíhá uvnitř i vně školy, třeba na zahradě mezi ovcemi nebo v relaxačním altánku. Máme tady velkou školní zahradu, která slouží nejenom k relaxacím o přestávkách, ale také k výuce. Právě probíhá výuka dějepisu v altánku. Viděli jsme školní jezerko a za mnou jsou zvířátka naší školy, 3 ovečky kamerunské. Mimo oveček a rybiček v zimní zahradě, tady máme i leguána, jmenuje se Chico a máme ho rádi, protože jako i přítulnej. Je to náš školní maskot. Studenti gymnázia Jiřího Ortena získají během 4 nebo 8 let pobytu ve škole výborné vzdělání. Jejich následná úspěšnost při přijetí na univerzity dosahuje téměř 100%. Snažíme se, aby se ta výuka co nejvíce přenesla do hodin ve škole, tak aby ta domácí příprava byla minimální a ty vědomosti zůstaly v paměti co možná nejtrvalej. Dokladem toho jsou i naši studenti, které ta výuka evidentně baví.